V podstatě nám, lidem, nevadí, co se děje, ale jak na danou situaci reagujeme. Reaguje naše tělo, reaguje na to, jestli v souladu s tokem života naše uvažování, naše přesvědčení. A když ne, tak se vytváří blok a tělo reaguje na to emocí. A my při EFT, při stravování emocí, při sebekultivaci, sebepoznání používáme základní recept Gary Craiga. A já bych dnes pokračovala, navázala bych na předešlé video, kdy jsme si říkali, že stravování emocí umocňujeme pozorováním té dané emoce, vnitřním zrakem, dívám se do sebe, kde to nepříjemno je, kde ho cítím. A Gary Craig k tomu začal používat karate bod, je to bod uprostřed hrany ruky. Říkáme mu také upomínkový bod, protože vytváříme afirmaci, upomínkové prohlášení o tom, že ten pocit je, i tak můžu se na něj dívat, dovoluju mu, aby byl. A i tak se můžu být ráda. I přesto, že cítím například sevření v břiše. Dívám se na to. To sevření je asi 5 modrá. I tak se mám ráda. I přesto, že cítím sevření v břiše 5 modrou, i tak se mám ráda. I přesto, že cítím 5 modrou v břiše, dívám se na ten pocit. Mám se ráda. A to je upomínková fráze. A podle základního receptu následuje dále ťukání na ty základní meridiánové body. Říkáme jim taky sekvence a proťukáváme jednotlivé body. A stále sledujeme ten emoční stav, který já jsem pojmenovala modrá 5 a proťukáme ty všechny body, jak jsme si ukazovali na předešlých videích. Tak. Proťukáme. A jsme opět u karate bodu a můžeme se následně podívat, jak se emoce, ten emoční stav změnil a většinou dochází ke změně a já bych třeba řekla, mám sevření v břiše, 3 světle modrá. I přesto, že cítím světle modrou 3, mám se ráda. I přesto, že cítím světle modrou 3 v břiše, mám se ráda. I přesto, že cítím světle modrou 3 v břiše, mám se ráda. A následuje další proťukávání meridiánových bodů. A tak stále dokola se proťukáme. Na každý bod se ťuká tak 7krát. Je jedno, jakou rukou můžete ruce střídat. A zase končíme u karate bodu. A mohli bychom se zpátky podívat na emoci, jak se změnila a jestli už tam není. A když tam není, tak to je konec ťukání a můžete se jenom tak se proťuknout a ukončit. Jinak základní recept se může opakovat tak dlouho, dokud emoce úplně nezmizí. Samozřejmě my EFT, kteří EFT ovládají, znají, tak ví, že existuje spousta postupů, které jsou kouzelné, velice kreativní. Celé EFT je intuitivní proces a já vás zvu k dalšímu videu, kde se zase dozvíte něco dalšího zajímavého.